vyrážíme. Jak to, že ne? Vyrážíme do Miami Beach. Já nevím. Co říkáš na naše auto? Jsem strašně nadšená. Koukejte, jakou tady máme vychytávku. Tak po asi 25 minutách, co jsme platili parkovné a nešlo nám to, tak jsme zde. Co? Fakt? Jo. Hodně? Trošku. Je teplá. Je teplá. Tak jsme si dali nějakou chalku a teďka se jdem projít. Ano. A zítra máme plán. Jaký? Vstávat v 5 ráno. Dojedeme tady, půjdeme běhat. Pak půjdeme na východ slunce, pak půjdeme na nějaké smoothie. A pak budeme vypít celý den, protože se zničíme hned ráno. A zítra vám dáme vědět, jestli to vůbec vyšlo. Tak, to si prošli Miami Beach a teďka se jdeme podívat do downtownu a pak jdeme na Key West. Je to tak. Jinak je to tady strašně pěkné, všechno. O dost lepší jak Venice Beach, že? Jo, to 100%. A trošku jsme se bali, že tady, ne že budeme nudit, ale že... Jako ono tu nic není, ale je tu toho tak moc, že... Jo, prostě... tak, a nakonec nás to milé překvapilo. Takže super. Kam jdeme? Downtown. Klasicky prostě železnice prostě downtownu, že? Nevím, no, co si o tom mám myslet. Nevím, prostě nevím, co mám dřív koupit. Vypadá jak boss. Za mě zatím nejlepší obchod je tady Crocs. Si něco koupíme potom. Ale nesmíme se unáhlit, Klasika, náš největší problém. Teďka jdeme, kam půjdeme? Ruské kolo. Kolik stál vstupenka? $24. To je hodně, kolik? Nevím. Jsme zde. Se strašně bojím. Ne, to je výsledek. Koukej na to. To je děs. Dívej, a to se hýbe. Co? No ta západka v tom. Oh shit. Asi padáme. Jinak chtěli jsme dneska na Key West odpoledne, že se ráno projedeme tady jakože Miami Beach a downtown a ono to jakoby trošku nevyšlo, protože se tam jede 4 hodiny. No. A jakože na mapě, než jsme si našli jako tu trasu, to vypadalo, že to je tak třeba na hodinku cesty, ale je to takových 200 km. No. 200 km 4 hodiny, no, klasická cesta, že jo? Takže bohužel zítra nebo pozítří. Terka si kupuje telefon. Přišla a půjdeme se tam podívat, říkám, tak si to koupne. Tak jo. No, tak jsme teďka byli v Apple Storeu a Terka si malem koupila iPhone 16 Pro. Jako ten proces celý trval asi 5 minut. Přišla jsem, hned se běhla ta paní, co tě chce uchlacholit na telefon, hned vzala můj telefon, vypočítala, za kolik by ho koupili a řekla mi tak, $750 a můžu si koupit iPhone 16 Pro, mimochodem je to 17 000 korun, což v Česku neseženem za takovou cenu, ale bylo to na mě strašně hro a chtěla jsem mi z toho brečet a teď jsem nevěděla, co mám dělat a ona čekala a já nevím a ona, tak jo a já nevím, no tak jsme odešli. Takže si to Terka promyslí a zjistí více. Je 6 ráno a jdeme běhat. Rozhodli jsme se, že půjdeme nejdřív na východ slunce, natočit záběry, podívat se a pak jdeme zkusit běhat. Zkusit, to znamená, že se na to možná v půlce vykašleme. Tak jsme byli na Key Westu,
Co? Byli jsme na východu slunce, natočili jsme tam Terce pěkné mažoretkovské video. A máš z něho radost? Jo, mám z něho radost. Pane bože. Mám z něho velkou radost, ale je mi strašné vedro v mikině. A potřebuji se vysvrkat a běhat. Půjdeme. Ale ne dneska. Právě jsme na cestě na Key West a budeme tam za 2 hodiny a 50 minut. Právě jdeme z Nekače a přišla nám zpráva. Výstraha. Tady ten typek unesl tady tu mamku s dítětem. Jsou tady všechny informace a jakým autem odjeli, co nosili, co naposledy měli za oblečení a tak. Celkem halus. Jako je to celkem úlet, protože jsme si tak fajně šli z obchodu a najednou prostě všem přišla zpráva, že je unesené dítě. Menší zastávka tady cestou, za hoďku jsme tam. Jo. A už ta voda tam bude čistá a ne takové chluhová. Tak za 10 minut jsme tam. 10 minut. Doufám, že to bude stát za to, ale protože jsme jeli tak 2 týdny. Tak jsme tu dorazili, vypadá to tady dost pěkně, jako vypadá to tady, jak kdybychom letěli kam? Na Bahamy, že povedz? Palmičky, víš co, volejbálek, už se tady pičí. Tak jsme po koupačce na nejhezčí pláži na Key Westu, ukážeme videa z telefonu. Kam zítra? Okay. Je to celkem dobré, čeká se, že to bude hezké. Takhle toto vypadá jako město. A je to takové, nevím, jak bych to přirovnal. Dávám tady pár záběrů potom. Tak jsme teďka vylezli a asi podle mě, až přiletíme, tak budeme mít tak 100 kilo. Dívejte, co mám. Nejlepší taštičku. Tak. Boží. Jaký bylo oběd do večeře? Výborné, ale jsem úplně přejezena strašlivě. Tak my se jdeme dívat na nějaké věci, protože jsem si dal pivko, tak musím trošku to shodit. Vychodit. Tak jsme si koupili vstup do nějakého parku, chtěli jsme jít jenom na nejjižnější bod Ameriky. Tlustá. Já nejsem tlustá. Víte, jsem celkem hubená. Takže jsme si to koupili, stálo to $5 na 2 osoby. Chceme se podívat teda, jak vypadá nejjižnější bod Ameriky. Vůbec nevím, kam jdeme. Ano. Ty víš, kam jdeme? Ne. OK. A to je co? Dobře. Dobrodružství. Co to podívat toplo, přátelé a kamarádi. Dobrý, tak. Co jsem? Trouba. Nakonec jsme se dostali někam, Na ruiny nějaké. kam jsme vůbec nevěděli, že se dostaneme. Nějaká pevnost tu byla, nebo tu je? Dobrý. Jsme teďka Outdoor Boys. Hi guys, Outdoor Boys look here. From the Outdoor Boys channel. Je určitě krev to červené na Second World War. Tak se nám podívat, ukážeme vám, jak to tady vypadá. Přátelé, kamarádi, tady jsou koule. Koule asi do kanónu. Co si myslíš o tom? Vypni to, prosím tě. Tady ti lidi podle mě úplně žijou, jakože žijou na těch sítích a tak. Jsme tu. Takhle to vypadá. My jsme čekali, že tady to je tak pěkné. Tady prostě lidi mají hamaky, kempí tu prostě celý den, tam se pak prostě chillujou na pláži a neřeší nic. Je to fakt halus. A ještě tu rybaří, dívej na to. Jak si rybaří, Tak teď už jdeme domů, pojedeme 3 hodiny autem. 3,5. Takže asi už se nazvem, tak zdar chlapi. Vidíte tu tečku tam vzadu?
Tak to je vzducholoď. Jedna z méně než 25 vzducholodí na světě. A to jsme si našli před ChatGPT, přátelé. Ano. A tak jakože vzducholoď je celkem flex. Ufoni, ufoni, ufoni. 94, že? Tak, kde schováváme klíčky od auta? Tady. Jo, a jsme v Everglades National Park. A jdeme. A jsem international, protože tady mám sex foja. Živé, to mi neříkej, že je to živé. Pán nám chtěl dokázat, že ten aligátor je živý a zajeli jsme tady do pouště a už pustiny a už se o co nedostaneme, bo nemůžeme vycouvat. Ani rovně, ani dozadu to nejde. Poslali pro nás záchranný tým, aby tady naplul trochu vody a už projel jednou a jsme v pytli. Konečně po 6 hodinách, 6 hodin vyjezdy tady. Tak jsme skončili teďka. Bylo to šílené, moc nám to líbilo. Bylo to super za všechny tady. Platili jsme třeba $40 za osobu. Jo, a seděli jsme úplně vepředu, paní nás pustila úplně dopředu, bylo to fakt bomba. Ty přírodní zážitky, nevím jak to říct, jsou vždycky nejlepší. Bylo to fakt super, viděli jsme aligátory. A teďka se jdem podívat někam na show nějakou nebo něco. A je to v ceně, je to fakt house. Bonus učiluje, tady bonus učiluje. Právě odjíždíme z toho Safari Everglades parku, bylo to bomba, fakt to bylo super úplně. Moc se nám to líbilo, pěkné zážitky a teďka míříme směr Sarasota a máme tam cestu do české restaurace, tak jsme zvědaví, protože na menu byl řízek, kuřice s bramborovým salátem a takové věci. Tak jsme zvědaví, co tam bude a dáme vědět. Chci něco říct? Chci říct, že jsem viděl krokodýla. Právě odjíždíme z Walmartu a jedeme na naše druhé ubytování, které je v Sarasotě a my už jsme z ní, takže tam jedeme a za chvilku se ubytujeme. Jedu na červenou. Pane bože! Právě jsme přijeli. Tady bydlíme. Na poprvé. Tak jsme na ubytování, tak to vypadá. Celkem pohodička, pakáme si tady načosky z guacamole. Koupili jsme si džus. Jo, jinak koupil jsem si šílené bodky. Good morning, světe. Nový den, nové dobrodružství, nové všechno. Dali jsme si šílenou snídaní, guacamole za $5 a kubánský chleba za $1. Jsme v Sarasotě na pláži. Nejhezčí pláž zde. Ano. Je celkem velká, abych pravdu řekl. Dnešní počasí, teďka by mělo být 18 stupňů, ale v podstatě mi přijde, že je tak 23. No to ne. A nejvíc by mělo být dneska 24 stupňů, no. Ale příjemně, úplně tak jako na... Ale na to, že se to nedá koupat, bo to není počasí ještě na koupání, tak je tu fakt hodně lidí. A je to parkoviště zdarma, velice překvapení. To je dobré, protože většina parkovišť byla třeba za $7 na hodinu, takže tohle je fakt pecka. Tak mysleli jsme si, že to je pěkná pláž, akorát tu musím stepovat mezi rybama. To je fakt divné. Je no, nechápu, proč to je. To je fakt hodně divné. A je to nějaká, fuj, smrdí to tu ale.
Tak jsme zjistili, že to je kvůli tomu, je to tady poslední 3 dny, že to tady není, že máme jenom my smůlu, že to tu je. Ježiš. A je to kvůli nějaké řasy, jmenuje se to rudý příliv, tady ten jev, a že nějaká řasa produkuje toxiny, která zabíjí ty ryby. No. A řekla nám to ChatGPT, přátelé. A objevilo se to právě tady v Sarasotě za poslední 3 dny. Takže smůla a náhoda a štěstí. Jdeme se teďka podívat do tady Red Miller's Market. Na doporučení Davida Malíka. Mám ho zmínit ve videu. Je to prý miská supermarket. A miská supermarket. Tak jsem zvědavý, je to fakt šílené. Už neumíme skloňovat, jak jsme v té Americe. Jo. Testing pomerančového džusu. No, dám si ještě, když to zadarmo. O, mandarinky. Třeba to chutná jinak. Jaká je zmrzka? Povedz. Tatka, ale dobrá. A jdeme do auta. David nás influencnul o myském obchodě. A myském teda. Test. Co říkáš? Šílená je. Ale Fakt? Ta moje taky dobrá. Jedeme do amišské čtvrti. Nevíme, jestli tam můžeme natáčet, asi spíš ne, asi by se jim to nelíbilo. Ale dáme vidět, jak to tam bylo. Právě jdeme z toho jejich obchodu a jdeme do té čtvrti. Doufám, že nesrazíme Amiše. To jsou tež tady vpravo. Bože. Bože. Takže já vás zdravím, přátelé, kamarádi. Hlásím se vám. Nechápu jenom mě, když tady voguju. To jsou moji kamarádi. Nechápu, absolutně. Nevadí. Terka zde pracuje. Práce. Jsem vám chtěl jenom říct, že ten vlog je prostě tak jako na ranou není na ranou přestřelání, je tam časová posloupnost, ale není tam jako, že je to takové, jak to chci já. Takže pokud se vám to nelíbí, tak to je váš problém. Tak čus. Šaute. To bylo trapný. No. Den 5. Dneska jedeme kam? Do Tampy. Momentálně to máme naměřeno do zoo. Potom se ubytovat, jsme tam jenom 1 noc a zítra jedeme do Orlanda na 5 dní. Tampa! Tak jsme zde. Hello guys! V zoo Tampa. Vypadá to tu dost pěkně. Zatím. Jak se chilluje. To je asi nejvtipnější krokodýl, kterého jsem viděl. Úplně představ si, že tady ten krokodýl prostě jde proti normálnímu krokodýlovi a on vytáhne takovej zobák, ne? Aligátor. Posral mě pták, ale chtěla bych říct, že na mě sedou ptáci furt a sedou mi prostě na ksicht i na hlavu, na všechno. Nikdy jinde, jenom prostě a sere mě to. A tady tohle je pěkné autíčko. Stejně tak i tady tohle naleziště. Mají to tu pěkně udělané. Jsme teďka, jo, šli jsme kolem. Nenasral mi za krk třeba? Nevím, asi ne. A jo, teďka jdeme do nějakého dinoparku, co to je? Zhodnocení dinoparku. Prostředí nádherné, měli to jako vyšperkované, no, ale dinosauři teda máme v Česku lepší, musím říct, že fakt v Česku na skalce myslíš? V Česku na skalce máme pohyblivé dinosaury a tady ti byli ani pohyb žádný, 0. Už nemůžu česky, víte, jak jsem v té Americe. Co tam hlavně nedávají. Červený vlk, který se narodil pouze s 3 nohama. Jo. Je pěkné. Pan nám to teďka říkal, no. Je pěkné, že tady dělají takové výklady, no. Bojím, ale ne na hlavu, jenom na... Tak se bojím, já se bojím tebe víc než ty mě. Tak pojď. Ano na tebe, ano na tebe. To je slizké, to je slizké. Ty jsi taky šáhnout? Já tě natočím. Jo, a nepůjď ho.
Joj, další chiller. Salát. To obra nechceš potkat, jakože při potapění. Říká se tomu kapustňák. To jsou kapustňáci a víte co jí? Kapustu ne. Ale salát. Dvourožci. Samec, který přebývá obzvlášť v této zoo. Look over here. Tohle jsou taky dvourožci, akorát mají jiné rozpoložení těchto rohů a mají dlouhý penis mezi těma dvěma rohama. Nemáte zač? Haló. Dívej se. Je to živé. Má dlouhý jazyk. Ale tato zvíře se vystihuje prdeli zebry a držkou antilopy. Je to tak. To je spíš taky pes zepředu. Koňomrt. Jsi vtipný. Máš ho? Jo. On se mlatí jazykem po držce. Natož to na telefon. Tak jsme vyšli ven ze zoo. Je tu hodně dětí. Hodně dětí tu bylo. Hodně. A koupili jsme hodně lidí. Tohle hnusné pití za $4. Ale musíme ho vypít. Nedá se nic dělat. No teďka se jdeme projít po Tampě, protože můžeme jít na ubytování až v 5 odpoledne, což je velice špatná zpráva, ale to nevadí, my se zabavíme. Buď se sedneme zase někam do restaurace, zprasíme se jak prasata, což určitě dělat nebudeme. To dá. Ne, půjdeme se někam projít. Takže tak, abyste věděli, co děláme. Kdyby nás zabásli nebo zavraždili, tak nevidíte toto video. To se tak vždycky říká, že? Ne. Na YouTube. To se tak říká. Ne, to se tak říká, že kdyby se to nepovedlo, tak se na to nekoukáte. A počkej. Dostali jsme se zase omylem, jsme se infiltrovali na univerzitu Tampy a teďka můžeme říct, že jsme chodili na výšku zde. Univerzitu, pardon. Děláme, že tu patříme, aby jsme nebyli trapní. You know, I'm going to have an exam tomorrow. Today. Přátelé, kamarádi, chtěl bych vám ukázat americký trávník. Zde, vidíte to? To jsou prostě dlouhé a široké stébla trávy. Nebo, jak bych to řekl? To je prostě tráva, no. Ale není to tráva jak u nás. Ne, není, je to jiná tráva. Jsme v kampusu a jako ty děcka tady nemají žádné starosti, vůbec žádné, oni jediné, co se zajímají, je, že zítra bude taková maková písemka a to je všechno. Ale jak to tady, protože to je tak zblízka, ale jinak oni to tam mají, my jsme, jak jsme tam byli, já se nevím vyžváknout, tak to vypadalo strašně bezstarostně. Fakt, měli tam úplně všechno, co chtějí. Hlavně tam měli svůj merch univerzity, jo. A měli tam tak 60 triček různých jako potisků a všechno. Čepky, kulichy, rukavice. Ale mají ten kampus strašně krásný, upravený, nikde nebylo ani smítko, nepořád, fakt pěkné. Až ty děcka byly prostě úplně v chillu, úplně vyčilené, usmívali se, úplně fakt fajn. Plavali, měli tam trénink plavání. Jo, a toho, fotbalu. Tráva se mi líbí. Tam v Česku chybí, že ti lidi nejsou tak pozitivní jak tady. Já chápu, že to slunce a teplo dělá hodně, jo, ale mně přijde, že ani v letě nejsou tady lidi pozitivní. Takže, nebo jako v Česku. Tak právě tady je retard před námi jenom řídit. Opustili jsme centrum Tampy a jsme na předměstí Tampy a to je tady jakože... Nejčí get, to všech get. Tak jak říká Jarda. No, hrozné. Je to tady zajímavé. Není to zajímavé, to odpad hnus odporné. Jako, není to tak, jak to říká Jarda, ale přitom je to... jsou sami černoši, kteří se nás pokoušejí zabít a okrást. Ne. Ne, to ne, ale není to tady tak pěkné jako třeba to centrum. Uragán! Odnese nás tady tornádo! Chalky v autě. Keynes, potom co nás Radek 600 000krát otravoval si, co dáme, tak jsme si to dali. Dávám taste test. 3 kuřatka, hranolky, nějaký divný chleba a pitíčko za $10, to je, nevím. Já už mám hlad. Tak já to otestuju. Jo, ukáž. Tak teď jsi to jako dal do té držky jak nějaký ten. Dobré? Ještě kuře, no. Takže vypínám. Je to šílené. Good morning, Tampa.
Je to tady takové zvláštní. Právě jsme Orlando. Zatím nic zvláštního, ale ukážu vám to. Opět vyjíždíme do outletu, ale omylem. Přátelé a kamarádi, vítáme vás, je už 4 odpoledne a ještě jsme se k vám asi nedostali, možná jo, vlastně jsme říkali, že jsme v Orlandu, ale no, máme dneska takový chill den. Je takzvaný, jak by to řekl Erik Meldík, když byl v USA, jeho takzvaný den lezevec. Den lezevec, ano. Takže Dnešní náplň byla pouze dojet do Orlanda a pak 4 hodiny nakupovat. no, tak máme plný kufr tašek. Tady to jde vidět. Když ne teď, tak kdy, že jo? Už 3krát jsme navštívili obchod s Crocsama a zase jsme si nic nekoupili. A to jsme už fakt chtěli. Tak doufám, že na počtvrté si koupíme Crocsy. Teďka tam byly příšerky SRO, já jsem chtěl bazar rakeťáka, nebyl tam, ale takže doufám, že třeba v Miami, jak pojedeme na poslední den, tak si koupím Crocsy s bazem rakeťákem. A je tady strašná chladno. Je tady 17 stupňů. Je tu strašná zima a u nás mezi tím -8. Jo. No, je nám tu hrozná zima, no. Přátelé, jsme na novém ubytování a je to top. Je to jak u babičky na výletě. No, je to zajímavé. A ukážu vám, jak to tady vypadá, doufám, že to nikde není už. Já nevím, kdo říká, že jde do kostela, ale... No, natáčel jsem teda, jak to tam vypadá, mezi tím tam přišel ten děda, ale jakože fakt velice příjemné ubytování. Je to prostě jak u dědy, ale strašně si chce povídat, už jsme si povídali tak 20 minut. A on je prostě velký cestovatel, on tam má prostě v tom našem pokoji jakože mapu, kde byl. A teďka mi sice nevidíte, ale aspoň vám tu řeknu. Mapu, kde byl a má všechno popsané, tam jsou prostě ty staré zbraně, staré zbraně prostě z Amazonie. Co někdo sebral prostě v 2004 roku. A jako fakt úlet a má to tam všechno popsané a je to fakt moc pěkné. Jak se ti to líbí ty? Mně se to líbí, hlavně je to strašně zvláštní. On tam má všude různé předměty, co pozbíral někde na cestách. A je to zajímavé, fakt je to zajímavé. Je to tam sice strašně staré a je to tak tam voní staře, ale ten pan vypadá, že je úplně v pohodě a hlavně tam má x trilionů svých citrusovníků a všeho možného, to všeho, co tam má, si můžeme dát smoothie. Chci se s náma dívat na telku a furt nějaké takové věci. A zase jsem to musel vypnout, protože jsme se zase zakecali s dědama u jezírka. Teďka zase mi kouká nějaký pes, doufám, že po mě nezná to. No, je fakt fajn ten pán a i ta paní a je tam nějaká, nevím, nějaká další paní tam je. Je tam nějaký hodně lidí a nezamíkají ani barák. No, ale je to velice zajímavé. Je to tady velmi pěkné, moc se nám to tu líbí. Charles je sice takový svůj, ale je to tu fajn. Jsou tady starší lidé, ale je to tu pěkné a mají tady hodně štěňátek a zítra nás čeká SeaWorld. Pozítří nás čeká, myslím si, že Messi jako zápas a pozítří nás čeká NASA a NHL, takže se moc těšíme a pak se vracíme zpátky na Miami Beach. Tudů. Jsme v místním parku, kde nás upozornili značky hodně aligátorů a snakeů, pozor na ně. Takže jsme v opatření a máme oči na štopkách, abychom náhodou nespatřili nějakého aligátora. A je to krásné. Ahoj! Ahoj! Máme tady další den, jsme po snídaní, Charles nám ji fajně připravil a míříme do SeaWorldu a máme dneska takové chladnější počasí, ale svítí sluníčko aspoň. Tak jsme tu, dámy a pánové, na parkovišti, ale ne.
Právě jsme si vyzvedli už i vstupenky na to, abychom se podívali k pingvínům domů. Můžeme si pohladit pingvína a jdeme k ním domů. Stalo nás to jenom $25 místo 75, protože byl nějaký Black Friday zrovna, když jsme to kupovali. Takže ušetřeno prachy a jdeme se podívat za pingvínama, ale až za pár hodin. Za hodinu a půl, no. A vypadá to tady zatím takhle. Zrovna jsme... u delfínu. Tyk. Šli jsme tady 2 hodiny, šli jsme na Mantu, jako na horskou dráhu. Čekali jsme tam 3/4 hodiny, už jsme skoro byli na řadě. A víte co? Oni to zavřeli, tu atrakci. Po 45 minutách čekání nám řekli, že můžeme jít. Takže jsme šli, protože nás čekali tušňáci. Takže teďka čekáme na tušňáka, až přijde a já mu řeknu čau, Jeffe. Dám s ním to. Co oni mají, ploutve? Dám s ním ploutvi. Co to má? a dobrý. A zjistili jsme tady, že Jarda má silné ADHD a Rita z místa na místo dělá. To nedělám. A to dělá celou dobu. To nedělám. Perfect. So this is our Magellanic colony. We have 24 Magellanics in here. You probably noticed they kind of just do this most of the day, but when JC comes out and feeds, a part of our feeding process is to make sure that we do get those birds their medication. We hide them in a fish. Tak jsme teďka byli u mrožů, teda no, u tučňáku. Mně se to teda líbilo, ale myslel jsem si, že si je pohladíme a nepohladili jsme si je. Jak se to tobě líbilo? Pěkný. Takže jsme to koupili ve slevě, teďka se jdeme podívat na mrože. Tady jsme přiletěli na Antarktidu a Antarktiku a tak všechno, takže se jdeme podívat, jak to vypadá u mrožů. Ale kam šel? Ne. Dívej, tady máš. Také 2 nůžky. Sranda. Se to veze, jdeme na tuleně jdeme. Pane bože, jdou všichni tady na tuleně a my nemáme tuleně, tak ježišmarja. Kam šel? Tak byli jsme se podívat na představení, co to bylo? Čeho to bylo? Sea Lions. No jak se to jmenujou? Nevím, tuleni? Představení tuleňů a viděr. A bylo to moc pěkné. Tam byl jeden. Jo, jeden velký, to byla mrožice možná, ne? No, možná mrožice. Bylo to moc pěkné, teďka jsme se byli podívat na žraloky a teďka se budeme podívat na představení velryb, těch černých. Killer whale. Takže jsme zvědaví a dáme vám vědět, jak se nám to líbilo, přátelé a kamarádi. Jak se ti líbila kosatková show? Super, bylo to krásné, doufám, že to ty kosatky bavilo a netrápili se u toho, ale fakt bylo super. Je to celkem zima, nechápu, proč ti lidi se nechali prostě postříkat tou kosatkou. Chceš píchat úplně celý, nechápu to taky. Teďka se jdeme dát káves a podívat se na další zvířata a pak půjdeme na pak nás čeká delfínní show a pak ještě půjdeme na rollercoaster a pak půjdeme už domů.
Tak. Jak to bylo? Bylo to dobré, bylo to ale strašlivě vysoko, výš než jsem čekala, ale jinak to bylo v pohodě, musím říct. Energylandie má horší. Byli jsme na Mantě, největším horské draze tady v SeaWorldu. Zde obrázek. A jako bylo to super, ležíte prostě břichem na zemi, nad zemí teda. A bylo to fakt jako zajímavé. Ale nebylo to taková rychlost jak v Energylandii, no. Ale bylo to fakt super. Tady máme fotky někde, počkej. Můj největší strach je z toho, že to odepne a vypadnu a umřu. Jo, jak my jsme nastoupili poprvé, že? Jak jsme nastoupili a už jsme viděli ty lidi, tak tam prostě byl úplně vyplej borec, nebo co to byla nějaká paní, úplně vyplej a tekla jí slina z držky a bylo úplně takhle říkám, OK. Ale nakonec to bylo dobrý, takhle se jde nahoru. Takhle jde nahoru, takhle, jo, tady tohle vlastně, ne? Tak tohle. Dívej na ně. Nazdar. Já nemám bleskaní. Thanks so much. To ano. To začí strašně dobře ten foťák. Teď jsme si 25 minut hledali auto, protože tady na těch parkovištích není značení prostě. A když jsme tu přijeli, tak tu žádné auta moc nebyly, teďka jich je tu milion, že? Takže jsme hledali 20 minut auto do té doby, než jsme ho našli úplně nikde jinde, než jsme si mysleli, že bude. A je tady, doufám, že to našel auto, Ale jo, dobrý. nebyli jsme sami, protože spousta lidí tady použilo panik tlačítko. Jo, já už jsem mačkal teď to tlačítko na panik, ale nefungovalo to, protože jsme byli daleko od našeho auta, no, takže už jsme tady konečně. A jedeme do $1 Storeu si koupit nějaké mňámky a pak si koupíme nějakou večeři na prasečinu. Jo! Dobré, stačí. Říkám kapuci, tak jsem trošku zčernatěl. Tak, se uvidíme asi až zítra, přátelé a kamarádi. Protože zítra jdeme na Mexiho! Já už to neřeším, on Ne? je prostě divný. Aha, ok. Thanks you, my friend. Peace out. Čau. Právě vyrážíme zpátky do Miami, jdeme totiž na zápas. Yes! Na zápas jdeme. Koho? Lionel Messi! The goat himself! Jo, takže přesně na ten zápas jdeme. Ale ráno, bacha. Ráno jsme byli cvičit v Ano. parku. A bylo to moc fajn. V parku, pak jsme přijeli do Airbnb a čekali tam na nás policajti. No, to byla taková příhoda. My jsme se vraceli z toho cvičení, z toho parku a přijeli jsme před barák, nebo přijížděli jsme a tam byly 2 policejní autami. Tak třeba to bude k nám, tak ze srandy. No a bylo to fakt k nám. My jsme přijeli, tak nám přišel takový pán a poprosil nás, to byl syn od toho Charlesa, který nás ubytovává. A poprosil nás, jestli můžeme ještě na půl hodiny odejít pryč, ne? A jakože nám neřekne, proč jestli můžeme ještě odejít pryč. A my, no takže jo, tak přišel policajt a Jarda se ho sebevědomě zeptal, jestli mu řekne, co se děje. A on mu řekl, ne. A tak ne, no. Ale pak přišel Charles, ten koho se to týkalo a všechno nám vyklopil. Takže jsme šli. Přišel Charles a řekl, se začení. Ha, vtip! No, takže jsme se šli ještě projít a potom, jak jsme se vrátili, tak jsme šli do pokoje, neřešili jsme to, prostě policajti už tam nebyli. No a potom Jarda šel pověsit 2 ručníky, potkal se s Charlesem a... No, prostě mi ukázal, že ho ta manželka, nebo ta přítelkyně byla a že prostě domácí násilí a že na ní zavolali policii, ať se nepřibližuje k němu a že to řešili, takže tak. Takže teď má ta paní, co tam s náma bydlela, zákaz vstupu do toho domu a nesmí se mu přiblížit. Takže tak. Mimochodem ta paní má tak 1,50 m, měla tak 40 kg
a jí 74 let. Ale dala mu asi pěkné bušky, tak protože... Charles, jako musíš říct, že Charles taky není úplně mladý. No jasné, Charles je jako děda, jo, ale jakože měl příslušné modřiny a já jsem to teda neviděla, ukazoval to Jardovi. Takže zajímavé, no, takže tak, skoro jako z Netflixu. Přijíždíme na zápas. Těšíš se? Jsem zvědavý. Tak právě jsme zaplatili $50 za parkování. A jdeme teda zaparkovat, ale to vypadá tady dobře, co? Přímo před náma tady stadion. A $50 randal, no. Dáme taste test. Taste test jsme pitíčka, co vypadá jak Prime. Pojďte, už to cítím. A je to jenom sladké. Takže tak. Takže co je to dobré, maximálně tak na zapíjení je linka, že? Takže není to dobré. Zkus ty. Je to chutná. Tak jsme tady na Messi. Jo. Je to první zápas domácí zde v Miami, prý to bude velké, říká Terka, že sleduje Beckhama. Beckham to psal na Instagram. A dostali jsme trička zdarma kvůli tomu. Aha, takže to je vlastně kvůli tomu. No. Když jsme dostali trička zdarma, tak jsem klasicky nafasoval, že? A Těšíme se, zatím jsme tu sami. Tak netěším, že tu sami sedíme. a je to Štěpán vzadu. A ještě pán vzadu. Ale nikdo tu není moc, no. Ale oni teprve jedou, tam je kolona vzadu, ale je to tady pěkné, máme pěkný výhled na Miami vzadu, že? Jo, je to hezké. Tady, jde proti proudu. Teďka tam má nohu, levou nohu potetovanou. Teďka. Já už se budu otáčet jenom celá, protože já už jsem ve věku vůbec. Přátelé a kamarádi, včera jsme se vrátili ve 2 ráno a dneska už jsme v Kennedy Space Centru. Takže se jdeme podívat na to, jak byl zinscenován a nafikovaný první vstup na Měsíc. Ty budky jsou jako raketky malé. Aha. To vychutí. Tak jsme úspěšně pípli vstupenku. Ano. A letíme na Měsíc dneska vlastně, jsme si koupili ještě jakoby extra, speciální. A máme to jako se zažitkovou, se zážitkem prostě v ceně, takže letíme na Měsíc dneska a... Lásko, ty máš blbosti. Jedeme někam autobusem do zákulisí. Asi ano. Zákulisí nás ukážou nám mimozemšťany, Asi co ano. pozbírali, my jsme pozbírali, když jsme teďka byli na Měsíci. Jako každý den rakety nevidíme.
Přátelé a kamarádi, takže jsme teďka byli se podívat vevnitř, úplně v NASA, autobusem. Viděli jsme i SpaceX, přátelé a kamarádi. Jo, bylo to zajímavé a dobré a myslím si, že by to mělo vidět asi každý. Velice zajímavé, teďka se jdeme nachálovat, vlastně nejdeme, jdeme si dát káves, podívat se zbytek a pak musíme jet na NHL. Tak jsme zaparkovali káru, jsme v Tampě a jdeme na zápas. Kde máš dres? Hej. No jasně. Hihi. Where he was 9, 12, and 8. He's been up a few times this season, but has yet to see action until tonight. Welcome. Takže přátelé, kamarádi, my se loučíme tady s tímto ubytováním. Tak stejně jako se loučíme s váma, protože už asi natáčet nebudeme. Proč ne? Tak protože máme poslední 2 dny chillu a odpočinku. Budeme natáčet. Tak Terka bude natáčet a my se teďka přesouváme do Miami, kde máme už konečně byt sami pro sebe a cestou ještě musíme hodit Starbucks, nějaký pracovní mood, work time, you know. A tak no, chčije nám teďka 3 dny, takže to je na hovno, takže asi budeme jenom koukat na Netflix, ne, sranda. Chci jít zítra do fitka a mám tady jebák, kdybyste si nevšimli už za poslední 2 týdny. Že máme tady tu obrovskou tašku 1 a pak další 3 tašky a vůbec nevím, kde je dám. Ty jsi řekla, že to všechno dáš k sobě do kufru. No jenže on už je strašlivě plný a tomu nemůžu nic dát. No takže budeme skákat po tom kufru jako ve filmu, že jo? Tak zdá lidi. Ahoj všichni! Dneska jsme se vám neozvali, protože jsme celý den byli na pláži a valili jsme si šunky. Tady vám ukážu. Jo, ráno jsme pracovali tak 3 hodiny, šli jsme na procházku, na kafe a tam jsme pracovali 3 hodiny. Teďka tady máme takovýhle bordel. Jako fakt je to extrémní bordel, protože zítra odlítáme domů, už do Česka. No, proto tu máme takový bordel a je to fakt jako strašné, ale ubytování to bylo moc pěkné a jsme velmi spokojení. Tady naše mini kuchyňka a Rostomila. A tady náš výhled ven. Co jsi to koupil? Celsius a Crocsy, šílené. Mám tady odznáček. Zase můj? Wow. Co? Teďka jsem podstrah všech lidí a příšerek v Ostravě, protože mám znak. Jsem prostě více sportovně založená. Dneska jsem byla běhat. Ty jsi možná tak běhla za mnou, bo máš krátké nohy. Dneska jsem byla běhat, úplně spocená, fuj. A jako dobré, tak 6 km pro začátek není zase tak hrozné. Jo. A kde jsi běhala? Subway Surfer? Ne, tady po Miami Beach. A kdy? Že jsem tě neviděl ještě. Ve 4 ráno, když ty jsi ještě spal. Aha. Chceš to vychodit na výšku? Co máš tak přiblížené? Tak tohle je konec vlogu, mějte se, čau. Čau.